Čau lidi, já vás zdravím u novýho videa, tady na Tomášovo kanál, jsme ve skateparku, jak jste si určitě všimli. Před chvílí pršelo, už nám to začalo schnout, tak už to vypadá celkem dobře, tak pojďte s náma zaskateovat. Já už jsem zapomněl po mojí nic youtuberskou. Pocity, trochu mě z toho bolí pata, protože helo se dělá patou, co si budem. A jakože, kdybych tam dělal impossible, tak to vypadá samozřejmě jinak, ale dělal jsem helo, klidně ho udělám znovu. Ty pocity nejsou vždycky stejný, teď mě z toho trochu bolel nos, no. Dobrý kyníčko, ty vole, nejvíc hustý. Teď mi řekni ale pocity. Ne, nebudu si dělat své pocity, ale všichni mají, že jsem nejlepší. Dej Vašku. Von vole, já nejsem tady herec. Já jsem býval, jo, když jsem ještě jezdil na tý koloběžce takhle. To budu nejde. Na schle. Ty debile! Ty jsi debil, chápeš to? Ty jsi úplně debil! Teď. Já ten třetí. Ale proto zase najdu páce. Ne, já ten třetí, fakt? Jo. Pojď hojdo. Nejdu. Tak pojď se mnou. Aha, no. Tak. Jo. Já jsem zaujat tímhle. Tvoje Vašek je posilovač, ale. Jo. Já jsem to Vašek. Ty, on dal tebe. Na levou dal on mě. V čem? Páce. Fakt? On tě dal. Jež to video. A jedna teď. To je hajzl, on ji nechává, já jsem si říkal, cože? To bezpečně. Jí pět papírků. Počkej, já ti pomůžu, vám? Nebě. To je čura. Je pomoct. Ne, já bych jí kde se dal. Hele, na tom lidi sedí, jo. Jo, na to se že se dají. Taká makačka tohle. Vrah dan. Helo, dolů, helo, dolů! Ne,
Tak to jsi zlomil. Jo, on jí nalomil. No, to jsi měl taky takový podobný, co? Jo! Se stranou, že zdrával z nás jako první. Ne, asi. Woo!